si mám jako... Společnosti Leo Express ve směru Brinci, kvůli vraté odjezdu 16.45.
osobní vlak číslo 10013 společnosti MBM Rail ve směru Dolní Lípka odjede od druhého nástupiště z koleje 4A východní část. Pravidelný odjezd 17 hodin 15 minut. Vážení cestující, omlouváme se za zpoždění vlaku. Rychlík číslo 884 Slovácký Express linky R18 společnosti České dráhy ze směru Luhačovice. Pravidelný příjezd 17 hodin 23 minuty, který dále pokračuje ve směru Praha hlavní nádraží, bude na svém příjezdu asi 15 minut opožděn. Upozorňujeme cestující, že ohlášená doba zpoždění se může změnit. Zvláštní osobní vlak číslo 10013 společnosti MBM Rail ve směru Dolní Lípka, pravidelný odjezd 17 hodin 15 minut, odjede od druhého nástupiště z koleje 4A východní část. Prosím, ukončete nástup, vlak je připraven k odjezdu. Zvláštní osobní vlak číslo 10013 společnosti MBM Rail ve směru Dolní Lípka, pravidelný odjezd 17 hodin 15 minut, odjede od druhého nástupiště z koleje 4A východní část. Prosím, ukončete nástup, vlak je připraven k odjezdu. Vážení cestující, zvláštní osobní vlak číslo 10013 společnosti MBM Rail ve směru Dolní Lípka, pravidelný odjezd 17 hodin 15 minut, odjede od druhého nástupiště z koleje 4A východní část. Prosím, ukončete nástup, vlak je připraven k odjezdu. Doufám všechno.